Pane rozhodčí, nadukejte to tam, že Vitryšov dal gól. Tak. Gól byl nám dán. Tak. Tak je, Vitryšov vyhrává 2-0 oproti pečené kachně. Takže, těším čau lidi, tady Šenourik a vítám vás z dnešního videa. A jak jste z úvodu pochopili, teď jsem tady ještě hrál fotbal. A jinak dneska jsme zase odhebnu. Tak, zase jsme proskočili hezky do budovy. No a tady se poběžíme podívat. Proč pak vám se náší toto video? Stalo se to spoustu změn. Ještě jsem nechtěl takhle sledět trolejbusem. Ale podívejte, co tady máme. Tam linky. Ale pozor! Výluka je tady! Koukejte. Dneska si zahrajeme. Dneska si zahrajeme linku 52 a linku X91. Na linku X91 je nasazen vůz 4104, který je samozřejmě Dagův oblíbený, takže pokud se na to linku Dagu díváš, tímto tě zdravím. Ještě máme, omlouvám se na vlasek, takovouhle krásnou ceduli. Tohle si to tady vyfotíme, protože tahle linka jezdí jenom 13-14. Přesně před 20 lety povodně byly. Takže taková něco jako povodně linka. Kdybychom tohle točili před 20 lety, tak by tohle to bylo něco jako povodně linka. Protože přesně před 20 lety byly povodně. A v tento den se teprve uzavíralo metro pražské. No ale dneska se ukážeme vesnice Vitryšov a připravenou vesnici Vitryšov a také Matějov. Tam se podíváme s linkou 52. Také se zajdeme, pokud to bude již možné, do kukuřičného bludiště, takže se máte na co těšit. Jenom vám upozorňuji. Toto video bude celkem dlouhé, tak minimálně hodinu. Takže se vemte něco k jídlu nebo k pití a volně se usaďte a začínáme nejprve linkou X91 samozřejmě. Takže usazujeme se a je to. Tak. Tak, sacujeme světlo. Tak. Rozhodně jsme. Rozsvítíme. Tak, panely nebude nastavit, protože máme cedulky, jenom se tak podíváme informačně, co pak tam je. Jestli tady náhodou ta linka není na panele. Yeah.
Ale do Matějova nejedeme. Tam to je jenom tady ze srandy. A já tam jdu teďkon na hodisko dopravní podniky. Počkejte lidi, já tady nastavím jednu. Protože pojedeme asi prázdný. Je chata Karosa, otevíráme jenom první dveře, protože nepřijde mi, že by tady někdo byl. Já když jsem na serveru sám, tak si tady můžu dovolit se jenom vyfotím ještě ceduly, protože cedule se vlastně... Píše norma. Protože MHD už se cedule moc nepoužívají, jenom na historických vozech vlastně. Takže je to taková docela dobrá změna. Takže ne jako markantní úplně změna, ale jakože dobrá změna. Takhle jsem to myslela, že příjemná prostě proti takovýmhle panelům. Jo, a aby nebylo vzadu prostě jakože tři čárky, jako jo. To je fakt nudný jako. A není to úplně hezký, tak jsem se rozhodl, že tam dám prostě 91. A k tomu ještě přihodil dopravní podnik Heaven, aby to bylo pěkný. Píše norma. Tak tohle hlášení uslyším asi ještě pětkrát, no ale to nevadí. Že my už nastupujeme do... No a naše konečná zastávka je chata Karosa. Píše norma. Já vám to samozřejmě ukážu to, ještě samozřejmě i vevnitř. A tak, tady to vyfotíme ještě vevnitř. A vyrážíme. Píše norma. Ukončit nástup, vesnice se zavírají. Příští stanice, Příše, mateřská škola. Tady se zase. Tak to opravuje.
ta rodinná hýše mateřská. Hýše mateřská škola. Hýšní zastávka. Hýše park. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Hýše park. Oblíbené místo, teďko nově lidi. Tak. A fotografii se pojmenujeme jako karosí miniatura. Což dává celkem smysl, protože jsou na fotce jen karosy. Tady to já pojmenuju a uložím do počítače jako karosí miniatura, karosí, aha, je tam caps lock, ale karosí mini, co nás mám mimi, miniatura, tak. Karosí miniatura uložit tak. A později se také podíváme do Matějova. Na to si ale potřebujeme vzít trolejbus. Tady u Karos si uděláme menší pauzičku a podíváme se dovnitř Maty. Vím, že tam byl, ježiši, omlouvám se za nabourání, ale dovnitř se ukázal už Samuel Krulich, ale tím pak je zdravím šéfe, takže jdeme jen Mata Karosa, konečná stanice, prosíme vystupte. Jdeme na station, please exit the bus. Prostě X91. Nevím, jak to slyšíte, ale já to slyším dost hlasitě, ale venku jsou nějaký to, víte, co myslím, puberťáci a mají puštěnou hezky hudbu. Takže mi to tady zpříjemňuje to hraní. Tady, jestli to slyšíte, tak
tak je to dobře, protože je to fakt hezká hudba. Tak, jinak mi napište do komentářů, jestli chcete, jestli to hudbu slyšíte a... No a tak, taky bych chtěla ještě, sice nekončíme, jo? Jsme u chaty Karosy, toto není naše konečná zastávka, nebo jako pro Karosu jako je konečná, teoreticky čistě. Ale teďkon si zavřeme Karosu, aby nám když tak žádný jevenský zloději neukradli a tak jednoduše vypneme světlo, vypneme motor jakoby a stáhneme ručku a můžeme se jít podívat dovnitř. Tam se ukáže jenom tak krátce, tady můžete vidět karosky, na které se dá nasednout, ale blbě se z ní vysedá. Tak tady můžete vidět karosky 4103 a 4106. Máte pokoje 1-2, tady můžete vidět sama, ahoj samé. Já vám pozdravím, čus, čus samé. Tam máme tady všude karosy. A to pokoje 1-2. Tady to rychle tak ukážu do 1 minuty, jo? Tak, tady můžete vidět pokoje 3, 4, 5, 6, 7. Tak. Tady jsme si udělali takovou krátkou návštěvu. Takhle to. Karose a... Kdyby byl Old Heaven reálnej, tady bych se klidně ubytoval. Tak. Rozhodně tato chata stojí za návštěvu. Takže... Já takhle to rozsvítím. Jakoby nastartuju. Tak. Tak. Jakoby teď to nastartuju. Tak. A jdem. Máme nástupní zastávku, takže linka X91 směr Kříše Durma. Toto ton chata Karosa. Příští zastávka. Chata. Příští zastávka. Novodomkovský les. Zastávka na znamení. Pokud chcete v následující zastávce Novodomkovský les vystoupit, stiskněte prosím v jízdě tlačítko stop. Děkujeme. Tak. Osobní autobus číslo X, osobní autobus číslo 4104, dopravce, dopravní podnik Old Heaven je přistaven na druhém nástupišti zastávky Chata Karosa. Ukončete prosím nástup, autobus je připraven k odjezdu. Bylo něco jako, jako nádražní hlášení. Je takové zastávkové hlášení, dejme tomu, že to je. A odjíždíme. Jo, aha, my jsme zavřeli všecky. Takže, tak proto nemůžem. Tak. Můžem. Stanice Novodomkovský les, zastávka na znamení. Výstupu, prosím, stisně následující zastávka na znamení. Při výstupu na ní stisněte, prosím, tlačítko stop. Děkujeme. Novodomkovský les. Thank you.
takovou provizorní zastávku, jakože to. Na Píše park. Píše park. Nástup vlaky. Vstup autobus je připraven k odjezdu. Příští stanice, Chýše mateřská škola, předpokládaný pravidelný příjezd, nedělně, 19.44 minut. Chýše mateřská škola. Chýše mateřská škola. Osobní autobus číslo 41.04, směr Chýše Norma, právě odjíždí ze zastávky, právě přijel na zastávku Chýše mateřská škola. Ukončete prosím nástup, autobus je připraven k odjezdu. Příští stanice Chýše Norma, pravidelný příjezd, 18.45 minut. Norma. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Tak lidi, toto byla linka X91. Samozřejmě i s mým hlášením. A teď si jdeme vzít trolejbus a jedeme do Matějova jako linka 52. Takže Karol se odstavíme tady na parkoviště, aby nesvykážela. To se mi zdá jako správné rozhodnutí. Dneska jsem byl dokonce na natáčení tohoto videa, což je neděle 14.8.2022. Až jsem byl v Karlových Varech a tam jsem viděl taky u OC Variáda autobus zajíždět na parkoviště. Tak já už se klidně vypnu světílka. Aha, máme ještě zadní dveře. Na ně úplně zapomínám vždycky. A už jenom klidně bez vyklejma se s mama. Tak, teď pak bychom mohli zaparkovat. Teď pak mi to zaparkuje. Jo. Už vím. Tak, tady. Tady my to můžeme vlastně zaparknout. Tak my si tady potřebujeme teď narovnat. To už jsem jel asi nějak moc. Takže... Tak my to uklidíme. Karosu. Tak. Já to jdu uklidit. Třeba sem. Proč ne? Je mi to jedno, kam to zaparkuju. Sem. Je mi to úplně jedno. Tak. Tady se nedalo projít, takže takhle to tady zaparkujeme. Hodíme ručku. Takže tady takhle to. Tak. Takže se nám zavřem. Tak. A se zavřem. Tak. Tady a tady končíme s linkou 91. Tak, teď ahoj Karosko, a se na viděnou. Tak.